Tak lidi, první testovací videjko na mým novým Xiaomi 13 Pro. Koukejte na to, je to v 60 fps. Mělo by to být mnohem lepší a mnohem krásnější. Je tam objektiv Leica, takže by to mělo být super. Jsem na to zvědavý, lidi. Uvidíme, co s tím udělá YouTube, ale jinak tohle to je zapojený, to dává od rána 20 ampér na tom 20 ampérovém MPPTčku a tamhle jsou zapojený jenom dva a to dává od rána 10, takže od rána už to jede docela bomby. Tak jo, lidi,